Dříve jsem měl tolik pupínku, že je nedokázal spočítat ani náš matikář. Vyzkoušel jsem úplně všechno, ale nic nepomáhalo. Některé způsoby byly, řekněme, trošičku pštrosí. Další metody byly zase krajně nepraktické. Jiné způsoby byly zase velmi nehygienické. Jak vám říkám, byl jsem úplně zoufalý a tak jsem vyzkoušel i věci. Tak ukaž ty jebáky. Na které bych nejraději úplně zapomněl. Ale můj příběh má naštěstí šťastný konec, protože jsem objevil svého miláčka, Garnier Pure Pin, který mi konečně pomohl a změnil můj život úplně od základu.